Dobrý den, vítám vás jménem Hartingu Česká republika na dalším webináři. Rok se s rokem sešel a my se vracíme k zakončení push-in. Je to novinka, která se neustále rozrůstá, máme pro vás další možnosti jejího využití a také se vrátíme k jejím výhodám. Co se týče flexibility, je, že push-in má relativně široký rozsah průřezů vodičů, které tam můžete zasunout. Takže třeba u krimpování musíte mít pro každý průřez vodiče mít jiný typ krimpovacího kontaktu, takže potřebujete mnohem více skladových položek, je tam nebezpečí nějaké chyby při montáži a podobně. Poslední bod je velmi důležitý. Push-in vložky plně splňují nádražní požadavky, jak co se týče rázů a vibrací, tak ohledně hořlavosti, respektive nehozlavosti těch dílů. Tady je ukázka toho, co vám dneska chceme představit. Jsou to push-in verze starých dobrých známých vložek 3A a 4A, Q5 a Q7. Jako specialitku vám ukážeme použití push-in mechanismu u kruhového konektoru M12 a u řady Q8, která je určena do krytů Han Compact. V přípravě je několik dalších variant, které postupně Harting s nima bude najíždět. Dá se říci, že všude tam, kde je nějaký omezený počet kontaktů, se vyplatí používat push-in v budoucnu. Jestliže je vložka, která má třeba 102 pinů, tak tam se asi předpokládá, že už máte specializované nástroje na krimpování, nějaké poloautomaty. Tam předpokládám, ta náhrada není tak významná, tak aktuální, akutní, jako u těch menších velikostí. Nejprve si jedním slajdem připomeňme ty loňské moduly, o kterých jsme se bavili. V tuhle chvíli máme 5 variant. 2 se týkají kontaktů typu C, to jsou ty naše nejsilnější standardní průmyslové kontakty na 40 A. Vidíme, že máme ve variantě jak 3, tak 4 kontakty v jednom modulu. A ty jsou až do 830 V. Pak máme 2 varianty Ečkových modulů. Proč vlastně máme více variant? To už jsme zmínili, protože ty nové moduly jsou kompatibilní s těmi stávajícími. Historicky se stalo, že Harting vyráběl různé varianty, postupně přibývaly další, takže máme k dispozici Ečkový modul, stejně jako EEčkový modul. Bude tam určitě nějaký rozdíl v ceně. Když potřebujete méně kontaktů, třeba 6, tak je pro vás ten modul výhodnější. Nehledě na to, že je na vyšší maximální napětí. A vpravo vidíte DD modul, to je modul na ty naše nejslabší průmyslové kontakty, které jsou do 10 A. Když se podíváme na tu tabulku, tak vlastně v prvních řadách těch čísel, objednacích čísel vidíte ty push-inové varianty, pak pod nimi vidíte varianty krimpovací, tak jak dneska existují a jak si je snadno 1:1 můžete prohodit, vyměnit už v rámci třeba stávajících vašich projektů, pakliže se rozhodnete. A v té spodní části vidíte buď axiální šroub nebo quick lock. A zde bych vás ani ne tak žádal, jako skoro prosil, abyste si tyhle spodní varianty překreslili na ty push-iny ve svém vlastním zájmu díky těm výhodám, které jsme už jmenovali na začátku, ale i díky tomu, že třeba axiální šroub musíte dotahovat nějakým momentovým klíčem, je tam určité riziko, že se přece jenom povolí, nebo ani ne tak spíš nepovolí, jakože ta měď, která teče, prostě se uvolní v tom kontaktu, ten tlak, který tam je vyvinutý, může slábnout, může tam docházet k většímu přechodovému odporu.
ta potenciální rizika, stejně jako u QuickLocku, který zase je určen pro určitý typ splétaných vodičů, takže je tam nějaká omezená variabilita těch vodičů, které se tam dají zapojit, tak tyhle ty varianty je určitě výhodné co možná nejdříve překreslit na ty push-inové. A už jsme konečně u těch novinek, které jste ještě asi neviděli. Neviděli. Bavíme se o těch nejpoužívanějších vložkách, které vymyslel starý pan Harting, zakladatel firmy někdy v 50. letech. Ale dochází tam neustále k nějakému posunu a vývoji. Ta čelní strana zůstává stejná kvůli kompatibilitě. Původně šlo o šroubovací variantu, to platí do dneška. Pak přibyla varianta s QuickLockem a nyní máte ten push-in k dispozici. Takže se můžete svobodně rozhodnout, kterou variantu chcete použít. Já jenom zdůrazním, že vidíme, že nominální proud je 10 A a to si zapamatujeme kvůli nějakým dalším slajdům. Pak vidíme relativně širokou nabídku spektra toho průřezu vodiče od 0,5 až do 2,5 mm čtverečních. A pak to, co je zajímavé, je ten poslední červený řádek. Nově tam bylo do těch vložek dáno kódování. To bylo slabé místo těch historických starých vložek nebo starých konektorů, které Harting vymyslel v tohletom provedení do 3áčkového krytu, že tam nebylo možné vložit kódování. A teprve při těch změnách dochází k tomu, že se tam dokreslují právě ty kódovací možnosti. Tady už je vidíte na obrázku, já to zkusím přiblížit. To je ta 3áčková vložka a já tady někde najdu i tu 4áčkovou. Tak by hezky prostála. Z té čelní strany víceméně, kromě toho kódování, nevidíte žádnou změnu. A když ale konektor otočím, tak uvidíte právě tu push-inové zakončení. Já jsem o tom hodně mluvil, ještě jsem to neukázal, tak tady uvidíte, že vezmu vodič, který je zakončený ferulí a pouhým tlakem to zastrčím a už to tam drží pevně to tam drží a odkládám. A teď si vezmu do ruky klasický drát, tady, kde tě mám dráte, tady, a zasunu ho třeba do této vložky, opět je to jednoduchý pohyb, je to tam. Teď mám těžší záležitost, mám v ruce licnu, možná vidíte, že už je roztřepená, protože se používala při školeních a už mnohokrát byla zasunuta a zase vyndána z vložky. Tak tady se musím trošku snažit, mám jenom 2 ruce, jednou zamáčknu a druhou to tam zasunu a opět to tam pevně drží. Bavili jsme se o tom, že se to dá velmi snadno demontovat, takže v případě, že udělám chybu nebo potřebuju to nějak rozhodit ten systém, tak jenom stlačím, rozeberu to a můžu například něco změřit, přehodit si tam vodiče, něco si udělat, co potřebujete a zase to spojit zpátky. Takže to jsme u toho 3 nebo 4áčkové vložky. Vše jsme si už vlastně řekli, jak můžete použít libovolné vodiče, jak jste viděli, tak to dokážu smontovat bez nástrojů, eventuálně s použitím prostého šroubováku. Harting připravuje, sliboval a ještě nedodal takový nějaký nástroj, který by mohl být vhodnější než šroubovák, ale protože se snaží srazit cenu na úplné minimum, tak ještě, nebo náklady na ten nástroj, tak se nám to ještě nějak vleče a v tuhle chvíli prostě jsme odkázáni na šroubovák, ale
já bych byl spokojen i s tím šroubovákem. Takže zmínili jsme to kódování, které tam je u obou těch vložek k dispozici. Úspora času, úspora nervů, úspora peněz a využití v drážní technice. Mluvil jsem o tom, že to je konektor určený na 10 A nominálně. Ale má oblíbená proudová křivka, proudová zatížitelnost říká, že lze to použít i pro vyšší proudy, pakliže si to dobře spočtu a dobře navrhnu. Už jsem zmiňoval v minulých webinářích, že každý konektor je zdrojem tepla. Je tam přechodový odpor mezi dvěma půlkama toho konektoru, mezi dvěma půlkama těch kontaktů mezi samcem a samicí. Takže to teplo, které vzniká tím přechodovým odporem, je potřeba z toho konektoru odvést, aby se nepřehříval. Nejlepší způsob, jak odvést teplo, je silný přívodní vodič. Takže vidíte, že dvouapůlkový vodič lze mnohem více zatížit proudem než ten slabší. Vidíte ale, že i ten nejslabší při 40 stupních, což jsou stupně, které se měří přímo na tom kontaktu, ne jaký máte teplo v místnosti, dosahuje téměř 19 A místo těch 10, které máte v katalogu. A ještě navíc zdůrazním, že tohleto měření se provádí vždy pro plné osazení toho konektoru. To znamená, v případě, že se jedná o konektor 3A, tak to je ten vlevo, tak taháte ten proud, který vidíte všemi 3 kontakty, ten čtvrtý je zemnící. Takže je to 3x18,8 A, které dokáže při 40 stupních uchladit ten konektor při použití vodiče 1 mm čtvereční. Takže tolik k proudové křivce. Samozřejmě je dobré nejet přímo po hranici, protože vždycky je tam nějaká rezerva pro nepředvídané situace. Tady jsem dal takovou malinký přehled toho, jaké jsou rozdíly mezi těmi jednotlivými způsoby zakončení. Dole je push-in 0,5 až 2,5. Vidíme, že je to mnohem víc, než nabízí šroubovací varianta. Quick lock se vyrábí ve 2 provedeních, buď pro slabší vodič nebo pro silnější. Takže v případě, že máte jakoby extrémně tenký ten vodič, tak pak má smysl používat stále ten quick lock, jak je tady značeno. Dalšími novinkami jsou podobné, ale modernější z hlediska konstrukce vložky, které jsou Han Q5, to je tato, a Q7 tato. Já tady ještě dopátrám protikusy, tak, abyste je viděli. Q5 je vložka, která je určena na 16 A, Q7 je určena na 10 A. Vidíte tam ty průřezy, které odpovídají i tomu předchozímu. A tou významnou novinkou u Q5 push-in, kromě té snadné, rychlé, pohodlné montáže, je opět vložené kódování. Snažím se pokročit dál. Tak. Zde je ukázka toho kódování. Mám to tam proto, že je třeba zdůraznit, že každá ta vložka má svoje vlastní kódovací koliky. Bohužel není možné z prostorových důvodů, protože tam chceme nacpat toto kódování už dostávající vložky, mít jeden univerzální styl kódovacích koliků, ale to v principu nevadí, když používáte tu danou jednu vložku. Takže tady máme 36 variant pomocí tohoto nového kódovacího kolíku. Zde jsou různé všechny možné kombinace
stávajících vložek. Vidíme, že tam vlevo je šroubovací, ta další je quick lock, ta třetí zleva je opět krimpovací, ale nová varianta krimpování už s kódováním, jak tam vidíte. A ta poslední vpravo je ta push-inová novinka. Na 2 místech vidíte červený křížek, že to není kompatibilní, ale toho se neděste. Ta nekompatibilita pouze říká, když do nové verze vrazíte kódovací kolík do té samči a chcete to použít do těch původních 2 variant, které nemají ještě udělanou tu možnost kódování, tak to nelze propojit, protože ty kódovací kolíky narazí na ten protikus. Takže to je varianta, která se nepředpokládá, protože když máte kódování, tak většinou máte na obou stranách, ale mohlo by dojít k tomu, že prostě z nějakých důvodů máte v jedné ruce novou variantu s kolíky, v druhé starou bez kolíků, pak byste ty kolíky museli vyndat. Jinak všechno pasuje do ostatních variant. O push-in 7 platí víceméně to samé, co pro předchozí variantu. Je tam 10 ampérový kontakt. Opět vidíme možnosti kódování. A teď jedno varování. Nakonec, ještě není konec, ale jedno varování. Když chcete používat ty kryty, chcete použít tyto vložky, je vhodné používat standardní kryty, jako vidíte na tom obrázku. Můžete si to překontrolovat v e-katalogu, to je máme nový e-katalog, graficky nový, přehlednější, a naše webové stránky také. Zkuste se tam podívat. Ještě se to stále vylepšuje, ten e-katalog, takže každý týden tam přichází nějaká nová funkce, které se tam postupně natahují. A vidíte, že ve 3. záložce máte, s jakými dalšími díly je to vzájemně kompatibilní. Vyberete si, že třeba chcete, jaké kompatibilní vložky do toho pasují, nebo právě ty kryty. A ono vám to, můžete si, tady zde okryt, zjistíte, do toho vašeho krytu, jaké pasují vložky, aby nedošlo k nedorozumění. A to nedorozumění já mám tady na ukázku, protože kromě standardních krytů Harting občas vyrobí ještě nějaké speciální. Jsou to většinou kryty, které mají už v sobě integrovanou vývodku. A v tomhle případě tam dokážu tu vložku nasunout. To tady potom vidím, že tam ten otvor na šroubek pasuje přímo proti tomu, ale už je to na doraz. Takže když tam budete mít nějaké vodiče, které z toho vycházejí dozadu do té vývodky, nebudete tam mít dostatek místa, abyste si to tam vhodně propojili, hezky si to tam tady utáhlo tou vývodkou. Takže pro tenhle ten typ krátkých krytů zvažte nebo oskoušejte si předem, jestli vám to tam bez problémů pasuje. Stejný případ je tady ten kovový kryt, je to vlastně kovová varianta toho předchozího, zase to tam pasuje jen tak, ale pasuje. A pak je tady takový speciální kryt, to už není ten kabelový, to je panelová část, kdy se vlastně takhle má namontovat do vyříznutého závětu v panelu, a to je super krátký a tam dokonce ta vložka se tam nevejde, chybí mi tam nějaký půl milimetru, aby to tam šlo nastrčit. Takže to je jenom informace, že tyhle ty vložky jsou krapet delší než ty původní a je třeba dbát na to, používat správné kryty. Jenom si to oskoušet, nedělal bych z toho velkou vědu, jedná se o speciální, nečasté případy. Poslední novinkou, kterou už máme k dispozici, je kryt typu Q8, vložka typu Q8, která pasuje do tzv. Han Compact krytů. Je to jiná řada, než jsme zvyklí pro ty
běžné Ačkové a Bčkové kryty a vložky, které Harting vyrábí. Tohle je jiná řada. A jak vidíte, zase platí to, co pro ty předchozí. Ten rozsah průřezu od 0,5 do 2,5 mm zůstává zachovaný a já jsem si to snažil porovnat i s těmi ostatními variantami, které Harting nabízí. Já když odskočím trošku od tématu, tak řeknu, proč vlastně Harting nabízí víc způsobů zakončení. Není to jenom proto, že vymýšlí nové, aby byl inovativní, ale je to proto, že se snaží vyjít vstříc všem vašim projektům. On neví, na co ten konektor přesně budete používat. Když ho budete používat ve velkých sériích, tak je pro vás výhodnější použít krimpovací vložku. Jestliže ho chcete použít do dopravní techniky, kde krimpování je základní způsob zakončení, zase šahnete po krimpovací vložce. Pakliže ovšem máte třeba malé série, nemáte na to nakoupené kleště, je pro vás výhodnější použít Quick Lock vložku, anebo právě tu novou Push-In. Nebo opravujete nějaké zařízení někde u zákazníka, které se rozbilo. Dovezete si tam náhradní díl, který můžete montovat a demontovat bez použití speciálních nástrojů. Takže Harting se snaží vymyslet takovou škálu, nabízet takovou škálu vložek, aby se trefil do všech vašich protichůdných požadavků, které se mohou vyskytnout v těch vašich projektech. Máte to. Takže Quick Lock vložky máme zase dvě, aby se pokryla větší rozsah těch průřezů. Jak už jste asi si všimli, tak všude se Harting snaží nabídnout kódovací kolíky, protože to bylo slabé místo těch předchozích původních řešení. Druhou novinkou, kterou Harting do těchto vložek dal, je, vidíme to, ještě vám to ukážu šroubovákem, je to ten zemnící nebo PE jazyček. Byl to trošku jakoby náročný úkol v minulosti, protože když to Harting vyvíjel pro zákazníka, který si přál tento typ vložky nebo celý ten kompakt systém, tak si zákazník přál, aby ten PE vodič byl uprostřed. Má to svoji logiku, ale pak se ukázalo, že je velmi obtížné, když mám vodič uprostřed, ho propojit s kovovým krytem. Takže kovové kryty Han Compact mají různá složitá udělátka, jak propojit ten střední vodič s krytem. Tady se podařilo uvnitř toho mechanismu najít cestu tak, aby se vyvedl ten střední vodič tady na kraj a mohl se tím pružným jazyčkem rovnou propojit na kryt. Tady vidíme, že máme zase nějaký typ kolíků, který lze nabídnout 5 variant kódování. Tady opět vidíme všechny ty varianty, které se nabízí. Opět platí to pravidlo, že když mám novou variantu, která má v sobě zasunutý, když ho nemá, ten kódovací kolík, je to bez problému. Když má zasunutý kódovací kolík, tak to nepasuje do protikusu, do toho původního řešení. A tady jsme u těch krytů. Takže kdo používáte řadu Han Compact, tak ty kryty poznáváte, jsou buď plastové nebo různé typy kovových krytů. A dokud jsou ty kryty jednodílné, tak to platí i pro ty s těmi okýnky, tak můžete používat tu novou vložku. V případě té varianty, která je vpravo nahoře, tam se jedná o takzvaný dvojdílný kryt, tak tam to propojení s tím jazyčkem nefunguje, takže tam se ten konektor v této variantě použít nedá. Tady jenom v rychlosti ukážu to, co jsme si říkali u té varianty 3A, že i pro další vložky platí, že když se dobře navrhnou, tak tam máte dostatečnou proudovou rezervu
pro ty vaše aplikace. Varianta Q7 je 10 amperová, ale vy vidíte, že se pohybujeme při, řekněme, pokojové teplotě, když budeme mít v pokoji 20 stupňů, lze předpokládat, že třeba na tom kontaktu může být 40. To říkám jenom zdůrazňuji, že teplota místnosti není stejná jako teplota na tom kontaktu. Tak když bude mít kontakt 40 stupňů, tak můžeme tím konektorem ve všech vodičích zároveň tahat mnohem větší proud, než je 10 A. Zde máme 16 amperovou verze, jak vidíte, dostáváme se až na 25 A. Na jednu stranu vás tím chci povzbudit, na druhou stranu vás chci varovat, neriskujte, není to 25 amperový konektor, je to jenom ukázka toho, že se nemusíte bát přepětí nebo přetažení toho maximálního proudu v případě, že splníte ty podmínky, které vidíte na levé straně v tom grafu. Třetí varianta. A tady ještě na závěr vám ukážu tu poslední variantu, o které jsem mluvil, konektor M12, který má push-in mechanismus. Je to Harting hodně posledních letech se soustředuje na kruhové konektory, byť je dosud ještě spojován spíš s těmi hranatými. Velké množství variant má v oblasti M12kových konektorů, kde nabízí nejen ty standardní datové a signálové, ale má několik variant power napájecích speciálních variant těch M12, takže vidíte, že ta M12 je trošku větší než je standardní datová, protože dovnitř se musí dostat v tomto případě 5 robustních vodičů, ale velice snadno se tam zastrčí právě tím push-in mechanismem a zmáčknutím tady toho se dá zase ten vodič z toho plynule vytáhnout. Takže opět platí, že když chcete montovat bez problémů, máte třeba nějaké menší série nebo máte prototyp a předpokládáte, že ho budete opakovaně ještě rozebírat a se sestavovat, testovat, tak můžete s výhodou sáhnout po té variantě push-in, která vám umožní flexibilní práci s konektorem. Na závěr vám ještě chci představit mé kolegy, kteří se s úsměvem těší na to, že vám mohou vyjít vstříc, co se týče všech novinek a v tomto případě právě s novinkami typu push-in. Neváhejte se na nás obrátit, rádi přijedeme nebo online vám vysvětlíme detaily, pomůžeme vám doladit vaše řešení tak, jak vám to bude vyhovovat a samozřejmě vám ho naceníme. Takže já vám děkuji dnes za pozornost a těším se zase na viděnou.